dlouhodobým cílem je právní postavení islámu na roveň nacismu. Zákaz jeho šíření, propagace... Zákaz jeho šíření, propagace a veřejného vyznávání, tvrdé potlačení jeho veřejných projevů, současně jeho společenské odsouzení. Ano! Ano! Ať si jinde říkali, že to nejde. Západní země budou mít brzy tolik starostí sami se sebou, že nám do toho ani nestihnou mluvit. Než ale přijde na ten dlouhodobý cíl, dámy a pánové, tak je čas na konkrétní kroky a o ty bych požádal další řečníky. Je skvělý. Já si myslím, že je prostě skvělý a že jeho slova nám všem mluvila z duše. Ale než pustím hovořit pana poslance Černocha, vysvětlím, proč tu dneska je s námi, chtěla bych poprosit kolegy, kteří tamhle vzadu stojí a tak popískávají naše anarchisty. Udělejte vlastní demonstraci, pokud to zvládnete. Tam si říkejte své názory, protože my jsme tady legálně. Děkuji, jsme tu přeci. My jsme tu ty v klidní a v pohodě. Oni se musí sami, jak já říkám, utopit. Prosila bych o slovo pana poslance Marka Černocha a vysvětlím proč. Pan poslanec je ten, který první reagoval na náš návrh zákona na změnu, kterou předkládal IVČR nebo chtělo předložit a pozval nás do sněmovny, především samozřejmě Martina, a tento návrh bude jako poslanec předkládat a já mu teď dávám slovo. Dámy a pánové, ještě jednou vám přeju hezké odpoledne a musím říct, že jsem rád, že jste přišli v tomto hojném počtu. Protože tím jste dokázali, že nesouhlasíte s událostmi posledních dnů, že nesouhlasíte s tím, co se stalo v Paříži. Svou přítomností před branou Pražského hradu, branou, kterou projížděli již v historii čeští králové, aby chránili české země. Že jste přišli vyjádřit svůj nesouhlas s tím, aby kdokoliv prosazoval své zájmy a svoji víru terorem a radikálním chováním. Dnes v takzvané moderní společnosti je jakákoliv ochrana vlastních tradic okamžitě nazvána rasismem a xenofobií. Ano!